neziskovky. Krásný večer, je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další pravidelný díl pořadu neziskovky. Dneska si představíme organizaci Patron dětí. Jedná se o charitativní projekt nadace Sirius. Se mnou ve studiu už sedí paní provozní ředitelka projektu Patron dětí Svatava Poulson. Hezký večer. Dobrý večer. Pojďme nejdřív krátce k nadaci Sirius, protože vy jste součástí nadace Sirius, váš projekt, tak jenom pár vět, kdybyste nám představila nadaci Sirius. Tak nadace Sirius působí na neziskovém poli již 11. rokem a hlavní témata, kterým se nadace věnuje, je primární prevence, je to téma náhradní rodinné péče a dále má dva velké projekty, informační portál Šance dětem a takový edukační projekt Chodící lidé. Děkuju. Pojďme k vašemu projektu. Váš projekt se jmenuje Patron dětí. Proč se jmenuje právě takhle? My jsme dlouze přemýšleli o názvu našeho projektu a protože jsme došli k závěru, že Patron je pro náš projekt klíčová osoba, která dává našim příběhům tu garanci, tak proto jsme se rozhodli podle toho vlastně ten projekt pojmenovat. Kdo je Patron? Patronem je osoba, jak už jsem říkala, osoba dítěti blízká, která ho zná, která rodinu zná a která nám a našim dárcům garantuje, že skutečně to dítě, ta rodina a ta potřeba existují. Takovým patronem vlastně může být i dárce, takže to má vlastně dvojí význam toho patronství. Musí splňovat patron nějaké podmínky? Vlastně ne. Je tam pouze to, že je v úzkém kontaktu s tím dítětem, jinak žádné další podmínky. Takže může být patronem třeba paní učitelka ze školy nebo... Přesně tak, paní učitelka ze školy, sociální pracovník jak osporu, tak neziskové organizace, lékař, vedoucí zájmové činnosti. Vlastně jediným limitem, který je, že to nemůže být rodinný příslušník toho dítěte. Jak dlouho projekt Patron dětí už funguje? Projekt funguje od září roku 2017. To jsme začali, zhruba tři čtvrtě roku jsme na tom projektu pracovali, takže máme za sebou vlastně rok a půl působení. Jak vlastně vaše organizace nebo váš projekt přesně funguje? Principem toho projektu je, že se snažíme pomoct dětem vlastně v šesti hlavních kategoriích, které asi potom jakoby k ním dojdeme. A principem je, že buď právě patron, anebo zákonný zástupce toho dítěte nám přihlásí to dítě nebo podá si žádost o pomoc právě z jedné z těch kategorií. Jak už jsem říkala, součástí té žádosti musí být teda ještě jakoby garantství toho patrona. U nás potom prochází žádost interním schvalovacím procesem, kde si ověřujeme veřejně dostupnými prostředky informace, které nám ten žadatel poskytl. Pak nějak ten příběh hezky stylisticky zpracujeme a umístíme ho na náš web, kde je po určitou dobu a kde se vybírá potřebná cílová částka. Na ten web potom mohou přijít dárci a mohou si vybrat konkrétní dítě, kterému chtějí pomoct. Je to pro ty dárce, je to velmi transparentní, jednoduché a přesně vědí, komu pomáhají. Co je na tom webu všechno u toho dítěte napsáno, uvedeno? Je tam krátká anotace toho příběhu právě od patrona, kde nám patron sděluje jenom třeba, jak dlouho se zná s tím dítětem, s tou rodinou a proč pomoc doporučuje. Pak tam je krátký příběh o té rodině, o tom dítěti na základě informací, které nám poskytne zákonný zástupce. A pak tam najdeme, jaký dar ta rodina požaduje, kde my ho pořídíme a samozřejmě za jakou částku. Takže vy už dopředu vlastně máte vybráno, jaký předmět se pořídí za jakou částku. Ano, to už musíme mít vyjasněné s tou rodinou předem a na ten web už zveřejňujeme přímo konkrétní částku, kterou potom vybíráme. Co je vlastně hlavním pilířem patrona dětí? Naším hlavním pilířem je, že má to dva pohledy. Z toho pohledu dárců je to, že dárce si předem vybírá příběh, na který přispívá. Dále je to fakt, že 100% toho daru jde skutečně tomu dítěti, protože my jsme financovaní, jak už jste zmínila, právě nadací Sirius, takže to je velmi důležité, že skutečně jako všechny prostředky jdou do toho dítěte. A dále z pohledu toho dárce je ještě nezadbanatelný fakt, že dostává vždy zpětnou vazbu o využití toho daru. K té zpětné vazbě se zavazuje právě ten rodič při tom, když žádá u nás ten dar.
A pak ještě je to fakt, že snažíme se minimalizovat riziko zneužití toho daru tím, že peníze nikdy neposkytujeme rodině. Vždy vlastně hradíme služby nebo nakupujeme zboží u třetích stran, kterými jsou prověření dodavatele. Takže ty prověření dodavatele vydají fakturu a vy ji jednoduše proplatíte. Přesně tak. A tak máte jistotu, že ta rodina ten finanční dar vyčerpala. Přesně tak. Jaké formy vlastně lze použít? Zaplatit online, poslat vám, já nevím, peníze obálkou? Z pohledu toho dárce my se prezentujeme jako moderní online projekt, takže preferujeme online platby právě proto, že ten dárce má vlastně okamžitě vidí, jak poskočí ta pomyslná částka toho barometru, takže okamžitě vidí, že se zvýšila, že přispěl a kolik zbývá do konce. A samozřejmě, pokud nechtějí ty dárci používat platbu expresním převodem nebo platební kartou, je možné přispět nám přímo na transparentní účet. Ale pak se ten dárce ochuzuje právě o to hezké, že si sám předem vybírá ten příběh, na který chce přispět. Vy jste říkala, že on, ten dárce, hnedka vidí, že ta částka poskočila, ale ta platba přece trvá nějakou dobu. Ale takhle funguje ten systém vlastně skrze poskytovatele té platební brány, že oni nám tu platbu i hned vlastně potvrdí. Oni se hned spojí s bankou toho dárce a my vlastně okamžitě tu platbu máme blokovanou. Právě jedině v případě, když se třeba jedná o ten expresní platební příkaz, tak tam třeba trvá den, než ta platba jakoby poskočí, ale už ji máme vlastně jakoby rezervovanou pro sebe. Takže takhle to funguje. Ty jednotlivé projekty mají nějaký časový limit, jak dlouho na webových stránkách visí? Vše záleží od cílové částky, která se vybírá. Příběh, který má třeba hodnotu do 10 000 korun, visí u nás zhruba měsíc, příběhy dražší 2 až 4 měsíce. Co se stane s projektem, na které se nevyberou peníze? My se vždycky snažíme vyjít tomu žadateli vstříc. Pokud to jen trošku dovolí povaha toho daru, tak jsme schopni proplatit i menší částku, která se vybrala. To znamená, že když požaduje nějaké zboží, tak třeba koupíme nějakou levnější náhradu. Pokud požaduje úhradu služby, tak neuhradíme třeba službu v délce 6 měsíců, ale třeba pouze v délce 3 měsíců. Takže skutečně se snažíme vyjít vždy těm zájemcům jakoby vstříc. Za dobu toho působení, zhruba za ten rok a půl, máme asi 3 neúspěšné příběhy, které se skutečně nepodařilo za tu vybranou částku pořídit. Takže ta úspěšnost se domnívám, že je veliká. Můžeme si říct, o jaké příběhy šlo? Na co lidé neměli vlastně chuť nebo žádnou ochotu přispívat? Ano. První příběh byl velmi nákladný vozík, asi v hodnotě 170 000 korun, kde se prostě nepodařilo vybrat a ani jsme nebyli schopni koupit nějakou levnější variantu. Druhý příběh byla žádost o tablet s nějakými speciálními výukovými programy, ale musím říct, že to byla skutečně smůla, protože další týdny se třeba ty tablety úplně v pohodě vybraly. A třetí příběh, myslím, že byl další nějaká rehabilitace, která se nepodařila. Byla to skutečně velmi nízká částka, ale jak říkám, potom jsou dny, kdy prostě hned potom se vyberou další. Takže my skutečně neumíme ovlivnit to chování těch dárců. Leckdy prostě rozhodují věci, které ani nevíme, že rozhodují. Co se děje s těmi penězmi, které už tam lidi naposílali a ten projekt se neuskutečnil? My vždycky oslovujeme všechny ty dárce, protože oni, když darují, tak při té platbě poskytují svůj e-mail. Je to i proto, že ten poskytovatel platební brány jim potvrzuje platbu. Takže skrze tyto e-maily my s nimi komunikujeme, napíšeme jim, že bohužel i ty důvody, proč prostě ten příběh se nevybral, anebo někdy se stane, že i třeba rodič z toho odstoupí a už máme vybraný peníze. A ten dárce má vždycky nějakou časovou lhůtu rozhodnout se, na který příběh chce ten svůj dar přesměrovat. Nebo nám nechává kompetenci, abychom to udělali my. Stalo se vám, že chtěli vrátit peníze? My to máme v pravidlech, které ty dárci vlastně potvrzují a je to tak, že ten dar se neúčelově poskytuje nadaci Sirius. Nicméně stalo se nám to, myslím si, že jednou, že skutečně to neakceptovali, nechtěli jsme dělat zle, takže ten dar jsme jakoby vrátili, ale jak říkám, není to v našich pravidlech a většinou ty dárci velmi rádi a ochotně přispějí nějaké jiné dítě.
Vy jste říkala, že sami rodiče třeba od projektu odstoupili. Z jakého důvodu? Buď si našli financování někde jinde, že se jim naskytla možnost, nebo jsou to příběhy, kdy například jsme vybírali na kauci na nájem a maminka si našla bydlení, kde kauce nebyla potřeba, nebo se odstěhovala rodina a již chtěli jsme platit třeba školní nebo obědy ve školách a již to nebylo aktuální. Takže takovýhle příběhy, ale není to časté, ale stává se občas. Máte třeba možnost toho, že vlastně, když se vybírá třeba právě na ten drahý invalidní vozík, který stojí třeba i 200 tisíc, tak vlastně tam funguje i to, že ten rodič nebo ta rodina může žádat i stát, tak je možný třeba to nějak skloubit, že vlastně něco přispěje stát, protože vy jste říkala, že tu pomůcku nebo ten předmět nebo tu službu vlastně pořídíte. Ale když je to třeba takhle drahá věc, tak jestli třeba je možnost to nějak jako nakombinovat i s tím příspěvkem od toho státu. Samozřejmě, my když pořizujeme právě službu nebo zboží, kdy víme, že pojišťovna nebo stát přispívá, tak vždycky to řešíme individuálně s tím rodičem. A samozřejmě v první fázi si vždycky zjišťujeme, jestli mají financování zajištěné někde jinde jinými prostředky. A my jsme vlastně jakoby ta poslední instance, kde oni žádají o doplatek. Takže ano, takovéhle případy jsou a my jsme vždycky ti poslední. Ano, většinou potom i na té faktuře od toho dodavatele máte, kdo se skládal na ten dar. Takže tímto způsobem si to kontrolujeme. Takže vy vlastně jednáte s tím dodavatelem, který vlastně přijímá částku jak od toho státu, tak vlastně i od vás. Ano, ano. Děkuju. Posloucháte pondělní pořad neziskovky na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme projekt Patron dětí. Poslouchejte s námi. Neziskovky. Je 27. května pondělí a to znamená, že posloucháte druhou část pořadu Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme projekt Patron dětí. Projekt spadá pod nadaci Sirius. Iž o tom jsme se tady bavili se mnou. Ve studiu sedí paní provozní ředitelka projektu Patron dětí Svatava Poulson. Ještě jednou hezký večer. Hezký večer. Tak pojďme na to. Jak složité je vlastně podat tu žádost o ten váš dar, co vlastně žadatel musí udělat? Tak my se domníváme, že požádat u nás o dar je velmi jednoduché, nicméně můžeme se lišit z názory našich žadatelů. Na našich stránkách www.patrondetí.cz je část, kde je napsáno, znáte dítě, které potřebuje pomoc. Na něj, když si kliknete, tak se dostanete na rozcestník. Zeptá se vás to, jestli chcete přihlásit vaše dítě, anebo jestli znáte dítě, které potřebuje pomoc. V tím se právě odlišuje, jestli ta první žádost je právě od toho patrona, který doporučuje to dítě, anebo jestli je to žádost od zákonného zástupce. Pak je důležité projít teda několika kroky. Mnohem jednodušší je žádost toho patrona, kdy skutečně chceme jenom pár slov o tom, jaký vztah ho s dítětem pojí, proč doporučuje pomoc a pár informací o něm. Jméno, odkud je, z jaké organizace je a podobně. Trošku složitější je tedy žádost toho zákonného zástupce, kde kromě vlastně iniciál jeho a toho dítěte zjišťujeme ještě rodinné poměry ve smyslu, jestli je rodina úplná, jestli ten žadatel pracuje nebo pobírá nějaké sociální dávky, prostě jaké jsou zdroje jeho příjmů. Dále informace typu, kolik lidí žije ve společné domácnosti a podobně. My se vždycky snažíme zjistit, aby nám ten žadatel řekl, proč vlastně není schopen tu pomoc tomu dítěti zajistit, protože to jsou právě ty odpovědi, které potom zveřejňujeme a které, vlastně na které reagují naši dárci. Z povinných formalit je potřeba doložit rodný list dítěte, protože si musíme být skutečně jistí, že to dítě funguje. A občanský průkaz toho žadatele. Pokud chce zákonný zástupce, můžeme u příběhu zveřejnit fotky. Pokud si nepřeje, tak nezveřejňujeme ani fotky, nezveřejňujeme, běžně zveřejňujeme křestní jméno, ale pokud si žádá, nezveřejníme ani to křestní jméno, nebo použijeme jiné. Takže lze zaručit absolutní anonymitu, pokud by ten žadatel měl s tímto nějaký problém.
Jaká je věková hranice dětí, kterým pomáháte? Je to do 18 let věku. My jsme ze začátku zkoušeli pouštět ještě děti starší mezi 18 a 19 rokem, ale buď nebyl velký zájem, anebo už ty předměty toho daru vlastně byly proti tomu principu té pomoci, takže jsme se vrátili k tomu, že skutečně je pouze do ukončeného 18. věku. Řekněte mi, vy jste říkala, že vlastně to dítě na tu pomoc může přihlásit kdokoliv. To znamená, že já, když budu vědět, že mám v okolí nějaké dítě, které je postižené a třeba by si něco přálo, ale ty rodiče třeba to nepovažujou za tak důležitý a potřebujou třeba něco jiného a já bych mu to chtěla splnit, můžu teda to dítě zapsat do toho projektu? Můžete, jenom trošku vás opravím. Primárně neplníme přání těch dětí. Většinou se snažíme cílit skutečně na tu požadovanou pomoc. Takže v tomhle případě my pak vyhodnotíme, jestli to spadá do těch oblastí našich pomoci. Ale jediné, co v tomhle případě potřebujete vidět, tak je kontakt na toho zákonného zástupce. Ale spíš jméno, jeho jméno dítěte a e-mail nebo telefon, aby abychom se mohli potom následně s tím zákonným zástupcem spojit. Takže předpokládáme, že vždycky je dobré předem to komunikovat, třeba jenom říct prostě, hele, tady o prima projektu, můžu tě přihlásit, nebo ti to vadit, protože jemu vlastně následně přijde nějaká notifikace, že vy jste ho přihlásila do toho projektu, pokud má zájem, aby pokračoval vlastně v té žádosti. Stalo se vám to někdy, že někdy někoho přihlásila, aniž by o tom věděla ta rodina? Stalo se, pak většinou docházelo k rozladění, někdy se to dokončilo, někdy ne, spíš se to stává opačně, že ta rodina si vybere patrona, kterého vlastně o tom neinformuje a ty patroni potom samozřejmě jako, je to taková ztráta důvěry a oni pak nechtějí vlastně patronovat ten příběh, takže stává se to, ano. Stává se to. Já si nedovedu představit, že bych chtěla patrona a neinformovala bych ho o tom, že chci, aby byl můj patron, ale chápu. Pojďme ještě k otázce vlastně. Když vy přispějete k nějakému dítěti na nějakou pomůcku, službu, zdravotní pomůcku, tak může to dítě nebo ta rodina žádat opakovaně? Může. U nás to máme nastavené tak, že může požádat 4x do roka na určité dítě. Vždycky jedinou podmínkou toho přijetí další žádosti v řadě je, že ta předchozí musí být kompletně vypořádaná. To znamená, že i ten žadatel má po vybrání té cílové částky jisté povinnosti vůči nám. Je to nejen podpis smlouvy o poskytnutí daru, ale je to i nějaké potvrzení protokolu o převzetí daru a poskytnutí zpětné vazby pro dárce. Pokud tyhle tři formality jsou za toho žadatele splněny, tak není vůbec problém požádat si o pomoc znovu. Pojďme k dárcům. Mají oni nějakou zpětnou vazbu k tomu, že vlastně pomohli nějakému dítěti? My se snažíme vždy poskytnout zpětnou vazbu. Tím právě bychom se rádi třeba odlišovali od těch dalších projektů, aby ten dárce skutečně věděl, že ty peníze přišly tam, kam byly od začátku deklarovaný, že půjdou. Jak jsem již říkala, ten zákonný zástupce se již při vyplnění žádosti zavazuje, že tu zpětnou vazbu poskytne, rovnou udává třeba, jakým způsobem, může to být od děkovného dopisu e-mailu, často dostáváme obrázky od dětí nebo nějaké děkovné dopisy, fotky, dokonce i nějaká videa jsme dostali, takže ta zpětná vazba může mít mnoho forem. Pokud se stane, že ten zákonný zástupce i přes některé urgence prostě tu zpětnou vazbu nepošle, my těm dárcům to prostě oznámíme tak, jak tak prostě nemá, nesnažíme se něco zakrývat, ale vlastně ten zákonný zástupce se u nás dostane na takovou tu zvanou černou listinu, protože prostě se s ním špatně spolupracuje a vlastně se ochuzuje o to u nás je znovu požádat. Děkuju. Pojďme teďka rychle letem světem k těm oblastem, ve kterých pomáháte. Jedná se třeba o zdravotní pomoc, rodiny v nouzi, zdravotní pomůcky, vzdělání, sportovní pomůcky, volný čas. Kdybyste k každému řekla něco základního o tom? Takže do sekce zdravotní pomoci patří většinou veškeré zdravotní rehabilitace, procedury, jsou to vlastně služby poskytované v této oblasti. Velmi zajímavá je ta sekce rodiny v nouzi, která vlastně se nám teď velmi rozrůstá a kam my postupně, kde postupně rozšiřujeme to portfolio naší pomoci. Rodiny v nouzi jsou například, teď když se podíváte na ten náš web, tak jsou to velmi často, kupujeme postele do rodin, dětské postele, psací stoly,
nebo vybavujeme, poskytujeme výbavu pro miminka malý. Snažíme se najít vždycky způsob, jak třeba pomoci v případě, když se maminka osamostatňuje nebo rodina jde z azylového domu do svého bydlení, tak poskytujeme nebo hradíme kauce a první nájem. Tam musíme být velmi opatrní, ale ten druh pomoci je velmi rozšířený. Dále jsou to například úhrady obědy ve školách, kde ta rodina skutečně nemá na to a to dítě hladoví, to je prostě oblast sama pro sebe naprosto nepochopitelná. Takže tato sekce je velmi široká a jak říkám, stále jakoby to portfolio rozšiřujeme. Zdravotní pomůcky je asi jasný, tam není potřeba rozšiřovat. Vzdělání, umím si představit tady v této oblasti například doučování, úhrada doučování. Jsou to veškeré aktivity ve školách, školy v přírodě, různé zájezdy zimní atd. Sportovní pomůcky, asi jsou to prostě potřeby určené pro sport. A volný čas tady hradíme úhrady volnočasových aktivit, teď je třeba sezona letních táborů, příměstských táborů, tak všechno, co se vlastně dá využít pro zlepšení toho volného času dítěte. Děkuju za vysvětlení, posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Se mnou ve studiu sedí patronka dětí Svatava Poulson. S paní ředitelkou si povídáme o tom, jak pomáhat zdravotně a jinak vyloučeným dětem. Poslouchejte s námi dál pořad Neziskovky. Hezký večer, naposledy po třetí posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme projekt Patron dětí s paní ředitelkou, provozní ředitelkou projektu Patron dětí Svatava Poulson. Ještě jednou naposledy hezký večer. Hezký večer. Hezký večer. Tak pojďme k tomu, kolika dětem jste už za ten rok a půl pomohli? Pomohli jsme zhruba 850 dětem a podařilo se nám vybrat částku již přes 14 milionů korun. Asi od zhruba 10 tisíc dárců. Takže si myslíme, že ten projekt je jako velmi úspěšný. Jaký byl váš nejdražší dárek, na který se podařilo vybrat peníze? Bylo jich asi několik, ve stejné hodnotě, okolo 220-230 tisíc. Byla to jak speciálně upravená plošina pro jednoho hocha, pak to byl výcvik asistenčního pejska a speciálně upravené auto pro tělesně postižené dítě. Takže zhruba v těchto cenových relacích. Jaký byl naopak nejlevnější dárek? Nejlevnější dárek byl zhruba kolem 1000 korun a byly to nějaké, myslím, že školní pomůcky. Ale my se právě tímto velmi rádi, jako bychom se odlišovali a prezentujeme se právě tak, že pomáháme vlastně poskytnout, že poskytujeme malé i velké dary, protože relativně velké množství neziskových organizací, které se zaměřují právě na ty drahé dary, na ty zdravotní pomůcky a tak dále, ale málo, které vlastně poskytují i jenom, nechci říct stovkový, že my se snažíme, aby ten dar měl vždycky aspoň jako by tisícovou hodnotu, ale přesto pro někoho to může být málo, ale pro někoho to může být velmi moc a velmi to pomůže. Takže rádi poskytujeme i tyhle ty dary kolem těch 1000 korun. S čím se jak váš projekt asi nejvíc potýká? Máte dost patronů, dost žadatelů? Ani jedno. Právě, že my víme, že v naší společnosti je velmi mnoho dětí a rodin, které potřebují pomoc. A my se potýkáme s tím, že se vlastně k ním neumíme dostat. Jak jsem již říkala, my se prezentujeme jako moderní onlineový projekt. Všechno zvládnete z telefonu, z tabletu, z internetu, ale mnoho právě těch rodin, který se potýká s těmi finančními problémy, tak jsou totálně offline. To znamená, že nejsou na internetu, nejsou, nepohybují se na tabletech a tak podobně. A naším velkým úkolem teď a na další období je najít ty správné cesty právě k těmto rodinám, abychom jim tu pomoc mohli nabídnout.
A k tomu, abychom ty rodiny mohli najít, tak potřebujeme právě ty spolupracující patrony, kterými jsou hlavně třeba terénní pracovníci neziskových organizací, kteří vlastně skutečně přicházejí do styku a znají z terénu tyhle ty rodiny. Takže tam teď cílíme, tam děláme teď informační osvětu, právě hledáme ty patrony, kteří nám pomohou najít právě a identifikovat a zapojit do projektu tyhle ty rodiny. Jak to děláte? Na základě osobních setkání. Takže naše paní ředitelka Edita, já vlastně, kdo může, tak se snaží navázat kontakty, děláme to samozřejmě nějak systematicky, bereme podle neziskových organizací, které mají registrované sociální služby, které se nás týkají, a bereme hezky jednoho po druhým a oslovujeme jak telefonicky, tak písemně, takže jak jsem říkala, snažíme se hlavně osobně, protože víme, že ty osobní kontakty fungují absolutně nejvíc, takže když potom ten projekt představíme, tak to má největší odezvu. Ale nemůžeme ve dvou, ve třech vlastně projezdit celou republiku. Je mi to jasný. Moc děkuju, paní ředitelko. Poslední moje otázka, dávám ji každému svému hostu. Je něco, na co jsem se nezeptala a co byste chtěla říct? Já bych snad jen chtěla dodat, že není žádná ostuda, když si někdo požádá o pomoc a nemusí to brát jako své osobní selhání. Vždycky se na to dívíte optikou toho dítěte, takže budeme rádi, když všechny rodiny, maminky, samoživitelky odhodí ten stud a prostě si o tu pomoc požádají. Krásný závěr. Paní ředitelko, já moc děkuju, že jste přijala pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Třeba doufám, že se tu neslyšíme a nevidíme naposledy a ještě někdy zavítáte k nám do studia. Přeji vám šťastnou cestu domů a hlavně, ať nacházíte dostatek patronů. Moc děkuji za pozvání a děkuji vám. Na shledanou. Co vás čeká příští týden? Příští týden si představíme nadační fond Wine for Help. Ten pomáhá sourozencům smrtelně nemocných dětí. Jak? To se dozvíte, když si nás příští týden zase ve 20 hodin naladíte na Rádiu Applaus. Teď už krásnou dobrou noc. Neziskovky.